vysvětlit, že jo? A to když tam bude. Vrchní dáš sem, přitiskneš, tak? A teďka se přespojíme. Než když pěš, na Rubina. Dělej! Tady lidi čekají. My už to nahráváme. Prosím, že semeno vypij. Víš co, Dady tam něco dala, pak vypij to. Dady dneska, to je lišák starý. Tak šup. Počkej. To je Dadyho semeno. A teď ještě do toho šáhej, ty prostě je do toho. Teď je to špinavější, než to bylo, až jsem to chtěl. No, před A už to teče. A musíš spodní pisk k tomu přijít. Tady tomu spodní pisk. Ne, to si právě dej dole, dole. Ale ne. Prej spodní pisk. A jak je spodní pisk? No jsou rád spodní pisk. To slyším poprvé, spodní pisk. Rád, ne? No, ne. Ale pak to zkusíte všichni. Samozřejmě. Jo. No, ale já mu za mnou nebezpečný člověk. Já přepadení se zadu, víte, máš to tam hned, ty vole. Tady přistoupí se zadu a Verča text, ne? Tady to. No tak dobrý, já jsem pojímal. Ježiš, dělej! Ježiš, čo? Vejde si tě bez kozy? Co mu, Arestu, nás nepředkloní, ne? Dělej! Sedni si jít za krk, ne? Ty vole. Díky za jeho zrabky, nebo... Teď už to nikdo nevypiješ do tohoto. To je můj politr! No to bude více předtím, ty za chvíli, ty vole. Neříkejte. Musí se zkroutit. Co z profilu to vzít to? To nejde. Ale kašli, to stejně neudělá. Zdi nejde. To tam hrekní do toho. Já to dajte víc? Plnej. Ne, Nebo to vypětěvat spodníma pickama, my to možná uznáme.